Ahoj pacoušci, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. Dneska tady máme nakupovačku, není to ještě duhová nakupovačka, je to trošku jiná nakupovačka, duhová ještě přijde, toho se vůbec nemusíte bát, ale ještě nemám tokeny na to, abych se na to vrhla. Já se přiznám, že jeden den jsem na to úplně zapomněla, takže ještě chviličku potrvá, než budu mít ty tokeny, ale už to nebude dlouho trvat. Ještě než se vrhneme na dnešní nakupovačku, tak bych vám chtěla všem strašně moc poděkovat za vaši podporu. Dosáhli jsme zase dalšího milníku na YouTube, je vás tu 6000 a já jsem strašně ráda, strašně si toho vážím, jste úžasný, hrozně vám všem děkuju. A tohle je takový trošičku poděkování za to, že jste tu stále se mnou, protože vím, jak hrozně máte rádi nakupovačky. A zároveň tento týden vyšel remake postaviček a s ním nové vlasy, nové make-upy a co víc, tak ty vlasy, nejsem si jistá, jestli i make-upy, ale myslím si, že asi jo, podíváme se na to určitě, tak vlasy se dají nyní získat nejenom za starcoiny, ale i za shillingy, takže já samozřejmě potřebuju vlasy, tak si společně zajdeme do všech salonů, které jsou ve hře. Tak, já jsem si tady vypsala všechny salony hezky krásně podle abecedy, doufám, že nic nevynechám. Půjdeme si spolu nakoupit vlasy. Na tomhle účtě, jak jste mohli v aktulkách s remakem postav vidět, moc vlasů nemám, protože jsem veškerý čas a finance investovala do Manuely a tady ten účet šel tak jako trošku bokem. A já jsem tak ráda, že jsem vlastně do tady toho účtu moc neinvestovala, protože když si vzpomenu těch starcoinů za ty vlasy, tak bych byla fakt naštvaná, když jsou teď k dostání za šilingy. Takže jdeme na to, jdeme nakupovat. Tak, podle abecedy, první zastávka je tadyhle v Cape West, takže se podíváme, co vlastně tady ten salon nabízí. Já nevím, jestli dělali remake všech vlasů, nebo jenom některých a některý odstraňovali, takže uvidíme, co nakoupíme. A podíváme se prvně na make-upy. Ne, tak make-upy zůstaly za starcoiny. OK, to je zajímavé. Já teda, je pravda, že já bych asi ani make-up moc neměnila, protože já tady s tou mojí oblíbenou pihou, mi se hrozně líbí ta piha. Já mám taky v reálu pihu ne tak tmavou a nemám ji na tomhle místě, mám ji tak jako trošku vejš, takhle někde v téhle úrovni, ale takováhle piha tady nebyla, tak jsem si vzala tady tu. A já nevím, já už jsem prostě na ní zvyklá, hrozně se mi ta postavička s tou pihou líbí a ona dřív, teď už teda ne, dřív, když ještě před remakem, tak byla taková mrcha, měla výraz a mně se to hrozně na ní líbilo, že všichni na tom Star Stable jsou takový jakoby strašně usmátý, přátelský a já taková prostě potvora tady. Tak, pojďme se teda na ty vlasy. Já to nebudu filtrovat podle barvy, protože červená, moje klasická červená ve hře ještě není taková, jakou by jsem si přála. Není tu žádná sítě červená, jsou tu tyhle ty vínový, anebo takováhle hnědá, zrzavá, no, nevím. Koupíme si podle toho, co se mi bude líbit, protože vy, co mě sledujete už od úplného začátku, tak víte, že já jsem ty vlasy střídala podle nálady. Začala jsem vlastně nosit pravidelně červený až vlastně od Cute Perots, když jsem přišla na sraz s bílejma vlasama, tak holky byly hrozně zmatený a strašně si mě pletly s nínkou. Tak jsem si říkala, že teda budu nosit ty červený a zároveň vlastně proto, že jste mě díky těm červeným vlasům na EE serverech potkávali, ale tady na DEčku vlastně mě nějak jako nikdo nemá možnost potkat, protože Němci nesledují můj kanál, protože mu jednoduše nerozumí, takže mě pravděpodobně nikdo nezná a tím pádem asi si to budu prostě střídat podle nálady, podle chuti a takový ty červený si budu brát spíš asi na to natáčení, abych byla furt prostě pacinka. Tak, mi trošku chybí jako možnost si to tu otáčet ze všech stran, protože takhle jako ty čtyři kamerky nejsou špatný, ale radši by jsem si to, než překlikávat, tak by jsem si to vždycky tak jako radši rychleji pootočila, je to takový podle mě pohodlnější.
Já nevím. Ty krátký vlasy asi 100% brát nebudu, protože já nejsem fanoušek krátkých vlasů. Dredy si asi brát nebudu. Upřímně nejsou takový, že by se, nejsou tak propracovaný, že by se mi líbily, aby jsem si je koupila. Tady z to, já nevím, to je culík, nebo co to je? Jo, to je takový mini culíček, jo, to mám aktuálně. Já jsem se stříhala vlasy nedávno. Zkracovala jsem konečky, protože to bylo fakt otřesný. A teď to asi takhle nějak no možná to mám trošku delší, ale nevím, nevím. Možná, já nevím. Ty hnědý asi, možná tyhle ty by jsem si koupila. Hodíme do storage, úplně teď aktuálně nechci mít, tady jsou krátký dredy, tady jsou takhle culíčky, v tom si připadám strašně zvláštně, jako kdybych měla na hlavě. Možná jste viděli takovou tu fotku, jak je kočka a má na hlavě takovej ten meloun s takovým tím vyřízlým otvorem přímo na obličej. Takhle hrozně si připadám. Nevím. Je to zvláštní. Moc se mi to nelíbí. Světlý vlasy, nevím, myslím si, že mi moc neslušej na té mý postavičce. Ale možná by jsem si koupila tyhle ty. No a teď jsou tu tyhle ty copánky. Já ty copánky miluju. Ty jsou fakt strašně povedený. Ty jsou fakt krásně propracovaný. A ty si asi koupím ve všech barvách klidně. Ty copánky. A teď to je zase jiný účes. Hele, počkat, počkat, to je zase. To je jiný. Oh, tak počkat, ten já jsem prošla. Ten já jsem ho normálně přešla. A ten je pěkný. Tenhle ten copik taky. Ten si vezmu. V tom případě já si vezmu jak tenhle ten zrzavej, nebo takovej, no takový hnědozrzavej. A koupím si asi i ten tmavej, protože. Kažte to. Nevím, já si myslím, že se k mojí postavičce už takhle ty světlý vlasy nehodí. A to je myslím, že blond, kdyby ta. A počkat, tu je. Já nevím. Vím, že byla ve hře jakoby víc ta bílá. Nevím, jestli tady to má být už ta bílá, nebo jestli to je jakoby blond. Těžko říct. Nebo jestli ještě bílá není ve hře, tak jako sytě červená. Vůbec nevím. Ale myslím si, že moc se mi k tomu obličeji nehodí. Nevím, asi si vezmu spíš jenom takhle ten vínovej. A možná bych si vzala i. Nevím, nevím, nevím. Možná tyhle tmavě hnědý. A ty vínový, protože v té černé já si cítím zase taková divná. Jako je to za šilingy, je to za šilingy, musíme to využít, musíme to prostě nakoupit. No a určitě vezmu i ten vínovej, protože to není špatná barva. Nevím, jestli si nevzít i tyhle, já moc nevidím jakoby rozdíl, já už si nepamatuju, jak byly tamty, to bych musela jakoby si takhle překliknout vedle sebe. No, ale vzhledem na to, že tady ty copíky mě se strašně líbí, ten já si vezmu i v hnědý a vezmu si ho asi i takhle v téhle tmavější, než mám aktuálně na hlavě. No a ty světlý, já nevím, ty já si asi brát aktuálně nebudu. Fakt si v nich nejsem jistá, jestli se mi hodí k obličeji, ale vzala by jsem si asi černý. Černý si myslím, že jí sluší. Tak, teď tu máme tyhle ty dlouhý a ty já si asi koupím zase ve dvou variantách. Určitě si vezmu ty vínový a určitě bych chtěla zatím ty zrz, ale upřímně nevím. Možná by jsem si vzala i tyhle ty. A ty sluší, ale ty sluší. Dobře, pojďme si vzít tyhle ty. Jinak už se s těma novýma postavičkama dost zžívám. Musím říct, že ještě když jsem si ji přetvořila trošičku v obličeji, jestli jste si všimli, nevím, tak v obličeji je fakt nádherná. Musím říct, že jsem z ní maximálně spokojená. Trošku mi vadí, že nemá řasy třeba ještě, jakoby když už ty postavičky mrkají a jakoby zaměřovaly se vlastně na ty oči, tak mě mrzí, že nemá řasy. Chybí mi furt ty prsa, trošku ten štíhlejší bok, prostě takovej ten, takový ty přesýpací hodiny typ těla, to mi chybí. Ale jinak už se s tím zžívám, vzala jsem si teda dlouhý triko, protože crop top na těch postavách je příšerný. A
budu doufat, že do budoucna fakt třeba ty přesýpací hodiny přidají, protože takhle jsme jak pravítka, stejně široký nahoře a i dole a uprostřed a prostě vypadá to strašně divně. Ale jinak neběhám, takže furt jezdím na koni, takže ten běh až tak jakoby do těch očí mě nejde, netrhá mi to tolik ty žíly, ale teď to tělo, jako fakt jo, to tělo a ten zadek hlavně, protože já jsem byla strašně ráda, že konečně začali dělat kalhoty s takovým pěkným zadkem vypracovaným. A teď už zase máme prostě všichni, i na těch hezkých kalhotách s tím zadkem máme všichni prostě na zadku pleny, jo, celý nacucený prostě, to je hrozný, a to se strašně špatně kouká na tom koni, ale jinak už takhle, už jsem takhle ze vzhledem té postavy jsem fakt spokojená. No a koupím si teda ještě ty světlí, jak jsem o nich mluvila, koupíme si ještě tyhle. A půjdeme se podívat dál. Já teda nevím, jestli jsou ty vlasy opět rozdělený po těch obchodech, nebo jestli to třeba nedali všechny ty typy do všech obchodů, to nevím. Takže je možný, že jsme to třeba vykoupili, ale myslím si, že ne, protože v Dandalu jsou takový ty pěkný vlasy, který jsem tady třeba neviděla. Tak uvidíme. Tak se na to pojďme podívat. OK, tady jich moc není, takže tady budeme rychle hotoví. A já si to tu... Jo. Ty potřebuju. Koupím si je asi... Ty jo. Čekat. Koupím si je asi v týhlenství barvě, protože... Já nevím, jestli jí to sluší. Já si myslím, že jí víc sluší ta tmavá, ty jo. Tak já si vezmu ještě týhlenství. Přemýšlím, že si vezmu i ty hnědý, protože mě se, já nevím, mě se fakt strašně líbí. Tak, teď tu máme tyhle ty vlásky dozadu. Ukaž to, ten culíček. Mně štve, že to nejde vidět zezadu. No, dobře. Pěkně je to udělaný zase. Musím říct, že fakt ty vlasy jsou strašně povedený. A je vidět, že na těch vlasech si dali opravdu záležet. Opravdu si s tím dali práci. Dobře, černý úplně si brát nebudu. Myslím si, že jí moc nesluší. Vzala bych si asi spíš... Asi spíš bych si vzala takhle tyhle ty rezavý zase, klasika. No ty hnědý, já nevím, já bych jsem si vzala možná i ty hnědý, ale zase se mi líbí i tyhle ty a mě dochází úspory. Já mám už jenom na dvoje vlasy a pak budu muset jít zase hodinu rozměňovat vykopávky a to se mi upřímně jakoby moc nechce. Zase se sem potom jakoby vracet. Ještě tu máme před sebou pár obchodů samozřejmě, nebo pár spíš salonů, ale nechce se mi se pak tomu zase vracet sem, ale jo, vezmeme si i tenhle, nebudeme to řešit. Tak a teď si vezmu asi tyhle ty. Tak jsme zpět a já si ještě koupím. Asi ty světlý, ty se mi taky líbí. Já nevím. Já furt nevím, jestli jí sluší nebo jí nesluší, ale hrozně se mi líbí, takže si je koupím. No a jako poslední si koupím ty vínový a přesuneme se do Firka. Ve Firku si úplně nejsem jistá, zda něco pořídíme, protože když jsem tam koukala ještě před remakem kdysi dávno, tak tam byl vždycky takovej typ vlasů, nevím, vůbec jakoby se mi nelíbily ani jedny, takový hrozně, ježiš, proč to nemůže tím Ečkem sebrat, proč dali funkci, která nefunguje. Někdy to funguje, někdy to nefunguje, mě z toho klepne pepka. Ve Firku jsou takový ty účesy, co mě přijdu strašně babkovský, takový jako vůbec se mi nelíbí, takže uvidíme, jak budou vypadat dneska. Já nemám prachy. Tak, ok, máme tady tenhle ten, který jsem vlastně vynechala v Dandalu a ano, tohle to je, já nevím, jakože hezký, je to po remakeu, ale není to nic, co bych si dala na hlavu, takže to asi přejdeme, ale tady tenhle ty copíky, ten já jeden mám rezavej, ten se mi upřímně hrozně líbí. A ten si vez... Je, oni jsou i v jiných barvách. Pozor na to, tady se bude nakupovat víc. A tady ta bílá. Jsou tu bílý vlasy. O můj bože, super. Škoda, že nejsou u víc těch typů. No, v tom případě já si určitě koupím bílý, protože i když
Ono tady tomu make-upu moc nesluší, ale možná třeba si ho někdy změním, nikdy nevíte. Koupím si je, protože ty bílý, já jsem vždycky mívala hodně bílých vlasů a hrozně se mi líbí, takže ty si určitě koupím do skříně, oni se v té skříně nestratí. Tak, koupím si tyhle ty takový trošku rezavý a jo, oni jsou tu i tyhle ty vínový. Těch jsem si moc nevšimla. To mají nějaký pomíchaný. Tady ty by měly mít tady a tady to mají tady a no. Dobře, ne. Vezmeme si rezavý 100%, teda červený, vínový. Tak a teďkon... Jo, to jsou tyhle ty... Oh. Hm. Jakoby nejsem si jistá, jestli jí slušej. Ale tyhle ty si myslím, že by k ní i šly, takže si koupím klíďo i ty růžový, proč ne? No a teď si nejsem jistá, vezmu si asi i tyhle ty. A já bych chtěla víc tady těch copů, ale když já nevím, jestli jí slušej. Černý asi, víte co, asi, hele, necháme to zatím takto. Možná si dobu, a to jsou ještě takhle hnědý. Ty jo, oni to mají úplně pomíchané, pro boha živého. Tady ty mě se nelíbí, jo, to je jakože takhle, ne, že by byly nějak špatně udělaný. Jsou určitě hezky udělaný ty vlasy, ale zase jsou krátký a mě se ty krátký vlasy upřímně moc nelíbí, takže ty ne. Ale tady ty jsou hezky, takový rozcuchaný, kdyby jsem si dělala klučičí postavičku, tak si dám klidně asi i takovýhle vlasy. Ty jsou fakt pěkný, ty jsou hezký. No, nicméně, dobře, když už jsem tady, tak já si koupím ještě jedny a já nevím. Já si koupím tyhle. Mně se hrozně líbí, jak jsou duhový. Koupím si tyhle. Ale i ty hnědý se mi líbí, ale zase... To je hrozný se mnou. Jakoby, já se chci vidět, jak to budu střídat. Hele, dobře, koupím si ještě jedny hnědý, protože zase musím přiznat, že vlasy jakoby střídám často. Jo, střídám vlasy, rozpuštěný mívám, když mám třeba klobouky nebo čepice a takhle svázaný mívám do helmy, protože tam ty rozpuštěný vypadají tak strašně zvláštně. A vezmu si asi ty světlý, tmavý, nevím, já bych to strašně chtěla vidět i zezadu. Asi si vezmu ty světlý. No a pravděpodobně jdeme odsud, protože tadyhle ty krátký se mi fakt nelíbí. Ty bych rozhodně nenosila. A jdeme dál. Tak, další zastávka je Fort Pinta. Tu si vezmu flašku. A podíváme se, co je ve Pintě, ale vím, že tam byly tady ty copánky, které mám zrovna na sobě. Takže tam bude menší výběr, než tam byl před nakupovačkou. Tak, máme tu tyhle ty rozpuštěný, ty nejsou... A tuto máme zezadu! Ty nejsou vůbec špatný, ale ty rozpuštěný... Já jsem si myslela... A ty jsou ale pěkný. Nejsou tu v mý barvě? Tyhle ty já určitě nosit nebudu, ty jsou takový... Jo, kdybych hrála za klučičí postavičku, tak jsou fajn. Tady ty dready, jak jsem už říkala, se mi moc nelíbí, nejsou moc propracovaný, že bych je musela nutně mít. A tu jsou ty moje vlásky, ty, nebo takhle, v mý barvě. Jsou to ty, že jo, to ty nahoře. Jo, to jsou oni. OK. V tom případě já si asi vezmu takhle ty jedny, alespoň. A podíváme se, co tu, jo, tu jsou... Jo, tady budeme utrácet. Vzala bych si možná i... Ukažte to. Ale já nevím, tady mi přijde, že k ní klidně i... Nevím. To asi dělá, já nevím, to dělá ten make-up 100%. Jak je tmavej, tak jí spíš sluší ty tmavší vlasy, než ty světlejší. Ale vezmu si, nevezmu si, nemám penízky. No hele, já si vezmu nejdřív tyhle, protože už jsem si to rozměnila na 10 000. Vezmu si asi i ty světlý, protože tyhle ten typ vlasů se mi ve světlý barvě k ní, já nevím, docela i líbí. Bereme. No a určitě vezmu i tyhle, klasika. Vezmu si i ty tmavě hnědý. Tady si vezmu ještě tyhle, klidně, pro mě, za mě. Tady jsou ve světlý, ty zatím asi nechám. Třeba někdy... Vezmu si i ty světlý, hele, přemluvili mě. Mně se strašně líbí, já si nemůžu pomoct.
No, ty jsou hezký. Tyhle ty vyniknou mnohem víc než třeba ty jednobarevný. Ty dvoubarevný vyniknou mnohem víc. To už se mi líbí upřímně mnohem. Ty bych si asi i to si asi koupím. Ale první si vezmu tyhle ty. Tyhle ty jsou fakt strašně povedený. Bože, ty jsou nádherný. Já si vezmu i tyhle ty. Určitě si vezmu i tyhle. A teď si nejsem jistá, jestli. I ty světlý bereme, asi ty svě ale asi si vezmu ty světlejší než tyhle. Vezmu tyhle a ještě se sem vrátím pro buď ty hnědý nebo černý. Vezmu ty hnědý. Ty hnědý, já nevím, podle mě sluší víc. No a rozhodla jsem se, že si vezmu i jedny dredy, i když se mi třeba vůbec, já nevím, takhle jak jsou jednobarevný, tak se mi fakt nelíbí, protože jsou takový, já nevím, nevyniknou hezky. Ale tyhle ty dvoubarevný, musím říct, že já nevím, já si myslím, že jí fakt strašně sluší. Takže tyhle ty si vezmu. A škoda, že nejsou dvoubarevný i takhle tyhle ty, protože by mě strašně zajímalo, jak by vypadaly. Tak, další zastávka je tady salon Primadonna v Governor's Fall. Oh, tady to bude rychlý, protože tu moc vlasů není. Tohle to úplně nepotřebuju. Tohle to já rozhodně musím mít. To jsem nosívala jeden čas na Manuele hodně. Tyhle ty jsem měla na Manuele taky, ty si asi taky koupím. Tak, bereme. No a přiznám se, že se mi hrozně líbí i tyhle ty, ačkoliv teda jsem na ty dredy nejdřív jako nadávala. Tyhle ty mi přijdou taky hrozně výrazný tím, jak jsou vystínovaný. Nevím, ty ostatní mi nepřijdou tak hezký, ale tyhle ty a ty druhý hnědý, nebo ty hnědo takový blondětý, a to jsou snad ty jediný dredy, které se mi fakt líbí. Takže bereme. A tamhle ty modrý tu nechám. Ty 100% nosit nebudu. Ježíš, pojeď, trvá ti to, Kriste pane, já nemám čas tu bejt týden. Tak, jako první tady máme salon Belle v Jarlheimu a tady v Jarlheimu máme celkem dva salony, takže první jdeme sem. Oh, jo, tak tady budeme asi dlouho. Ježíš, tady toho je hrozně moc, tady to je hrozně moc. Protože já mám ráda i takhle tyhle ty různě barevný, takže 100% bereme tenhle. Vezmeme i tenhle, já nevím, já si myslím, že tady tý dost slušej i. Takže bereme. Tady ty krátký tu nechám, ty jsou. Tady se mi líbí, že tam je ten růžový proužek. Škoda, že nejsou delší, nebo že ten proužek není v nějakých delších. Možná třeba se tam doposuneme, možná dole něco bude, uvidíme. Tady to jsou takový štětky do záchoda, já nevím, ty asi zatím nutně nepotřebuju. Tady to je takový, já nevím, no jak říkám, prostě ten meloun. Ale jako tady ty jsou hezký, tady ty nejsou ošklivý. Jo, tady to už jsou jiný a tak to v tom případě ty si ale vezmu a vezmu si klidně i tenhle. Vezmu si i tenhle ten, protože to je úplně úžasná barva. Ta je fakt bombastická a o můj bože, já tam dole už vidím další. Ah! Vezmu si i ty bílý, protože já nevím, mně se ty bílý strašně líbí. I když si myslím, že jí nesluší tolik jako ty tmavý. Jo, to už to ale říkám postý. Ono je dost možný, že já se budu s něčím opakovat, protože já to natáčím na etapy. Natáčela jsem to odpoledne po obědě a pak jsem musela jít s Dantíkem na očkování, takže teď zase večer v 18 pokračuju a už si nepamatuju, jak jsem to komentovala předtím. Jo. Takže pokud se budu opakovat, tak se strašně omlouvám. Každopádně tyhle ty copíky bereme ve všech třech barvách, protože fakt jsou nádherný. To je podle mě úplně nejhezčí účes, si myslím. No a poslední copíky. Tak, teď tu máme tyhle, a tu ještě tady ten. OK, já si vezmu všechny tři v téhle řadě. Tady ty JoJo Siva asi úplně nutně nepotřebuju. Byly tyhle ty JoJo Siva účesy levnější, než jsou teď. Vím, že byly za šilingy taky, že to byly jediný účesy, které jsou za šilingy. A že teda nestály takovouhle dardu. Tak, a to jsou asi poslední z tohohle salonu, protože tyhle ty, já nevím, no, ta mašle mě. Kdyby tam nebyla mašle, ale culík jenom, čistě gumička obyčejná, tak
Tak asi si je vezmu, ale ta růžová mašle mě dost odrazuje, takže jdeme dál. No a tady tak jako nenápadně zaplujeme do týdlenství uličky. Co najdeme tady? Tady vím, že jsou dost pěkný účesy, nebo teda vždycky byly dost pěkný účesy. Vůbec nevím, čím začít. A ježiš jo. Sice ty krátký, já nejsem úplně fanoušek těch krátkých, ale tady ty si pamatuju, že jsem měla na manuele. Jak tyhle, tak i tyhle. Tady ty jsou hrozně podobný s hřívou toho magického andálka. Takže tyhle si asi vezmeme a koukám, že tady jich je docela dost těch účesů. Ježíš ne, tady budeme věčnost. Ale to jí sluší, já nevím, strašně sluší, to jsou hrozně hezký barvy, jí sluší. Tak, tyhle ty nejsou úplně můj styl, tohle to taky úplně nepotřebuju. Tady mě zajímá ten přechod, jo, to je takový, nevím, zvláštní, asi to úplně nutně nepotřebuju. A joj. OK, dobře, takže bereme. Určitě bereme tyhle ty. No teď nevím, tady ty tři, co jsou na stranu, tu asi zatím nechám. Určitě si je v budoucnu 100% koupím, ale spíš si je koupím asi takovým tím stylem, že počkám, až zase trénováním a takhle se mi nahromadí těch 10 tisíc a nebudu vědět, co si koupit, tak si půjdu prostě pro nějaký účes, protože... Jakoby úplně teďkon v tuto chvíli nějak jako nutně nepotřebuju, ale určitě je budu chtít, takže až jakoby potom někdy si na ně našetřím, tak určitě si je vezmu. Tohle to je takovej, to je zvláštní přechod, tady to je takový zvláštní přechod. Asi bych to brala víc jakoby dostrace na ten přechod mezi tou, no nevím. Vezmu si bílý, ty jsem na Manuela hodně nosila jeden čas. No, teďko mě zajímají tyhle ty, protože ty jsou zase dvoubarevný a ty nevypadají špatně, ale možná tyhle ty černo-červený by jsem si vzala, ty nevypadají vůbec špatně. Tady ty jakoby taky ne, ale tady ty si myslím, že jí slušejí víc. No, tyhle ty, jo, ty budu muset mít všechny. Ach jo, to je strašně drahé zase. Já zase musím jít na vykopávky, já nemám už zase nic u sebe. Jo, když se podíváme třeba tady ty přechody, mezi těma barvama jsou takový jako dostracena. Tady je vyloženě takový jako, kdybyste tam podle hrnce nastříkali nějaký spray. To je takový trošku divný, no. Tak, tohle to já s chutí vynechám. Tady ty fialový, ty jsem měla taky na Manuele. A jeden čas jsem je docela dost nosila, takže si je vezmu. Tak, a teďkon tento střih je taky jo, aha, to je takhle. Aha, já myslím, že to jsou takový ty ještě delší. OK, ale to vůbec nevadí, protože ty nejsou vůbec špatný. Vezmeme. Tak, co tu máme dál? Tyhle ty černo-červený rozhodně beru. Tak, tyhle ty si beru taky, ty jsem taky měla. Tyhle mi v kosmetickém stolečku taky nesmí chybět. To jako určitě ne. A tady ty, to je zase taková ta klasika. Tady ten, já nevím, mně se to nelíbí, no. Tady ty asi úplně nepotřebuju. Přemýšlím, jestli ještě dokoupit tyhle ty, když už jsem tady a když už jsem zase porozměňovala takových věcí. Možná si vezmu ještě ty modrý a ty růžový. A nebo víte co, já vezmu i ty na stranu, protože já jsem stoprocentně jistá, že na ně potom jsem schopná zapomenout, jo, když třeba tím tréninkem vydělám těch 10 tisíc, jsem schopná zapomenout, co jsem to chtěla, který vlasy to byly, kde to ty vlasy byly. Koupíme si je. Tak a teď nevím, jestli si vezmu i ty, ale jo, vezmu se asi i ty zelený. Člověk nikdy neví, kdy se budou hodit, třeba budu dělat nějaký roleplay nebo něco.
nebo nějakou, já nevím, napodobovačku a náhodou se budou hodit, tak proč je nemít? Není to za Starcoiny, je to za šilingy, takže je to, není to nic tak jako strašného, že bych musela přemýšlet, jestli jo nebo ne. A just si vezmu ještě i ty modrý dready. Hlavně, že jsem na ně nejdřív nadávala. Ale takhle tyhle, ty, co jsou dvoubarevný, tak ty jsou jakoby docela pěkný. Ty se mi, jakože dvoubarevný, jakože každý dread jiný. Tady to je takový, že to mě až moc nenadchlo. No, dobrož, to máme tohle a další zastávka je obchoďák, takže to tady takhle zatočíme hnedka na autobus a podíváme se, co nabízí obchoďák. Doufám, že tam toho bude málo, protože mi přijde ta nakupovačka už strašně dlouhá. Všeho všudy mám 2,5hodinový záznam, ale tak to je tím, že rozměňuji i ty vykopávky a chodím to prodávat. Tak, a tady vidím teda ty kraťonky vlasy, což OK, ty jsem úplně nutně... O mi bože, díky bohu, tady to je z Dandalu, takže to jsme tam nechali, to nepotřebujeme. Tady akorát přemýšlím, že si možná vezmu tyhle ty jedny krátký, protože ty teďko na ně koukám a přijde mi, že jí strašně, ale fakt strašně slušej. Možná si ty krátký vezmu přece jenom. No, vezmu určitě jedny světlý. Dal bych si vzala asi tyhle ty vínový, zase klasicky. Vezmu si i ty zrzavý. No a teď otázka, zda světlý nebo tmavý. Ale asi si vezmu ty světlejší. Tak, to je z tady toho asi všechno. No a poslední zastávka je Silverglade. Tak, co máme tady? Tady ty jsem teď kupovala, tady to nutně nepotřebuju, to mě až tak nezaujalo, tady ty asi taky brát nebudu, to jsou ty culíčky, ty nechci zatím, možná třeba do budoucna změním, není názor, ale teď já nevím, já v tom furt vidím ten meloun. A co to tu máme, co je tady to za culík? Jo, ty už jsem taky někde nechávala. Možná si přece jenom vezmu tenhle ten zrzavý ještě. Ou, ale tenhle ten je pěkný. Ten si vezmu. Tady ty tu, já nevím, možná ještě tenhle? Tak, kde jsme skončili? Tady. Tady ten ty dlouhý... Co s nima? Co s nima? Mně se docela líbí ty tmavě hnědý. Tak, teď tu máme tyhle, to jsou ty krátší, že? Jo, to jsou oni. Jo, ale na ty teď nemám, tak počkat, tak podíváme se nejdřív tadyhle dolů, protože možná přemýšlím, že bych si vzala jedny tyhle. No a teď vezmeme vínový 100%, vezmu si ty zrzavý. Líbí se mi dost tyhle, takže ty bereme taky. A dost se mi líbí i tyhle, takže vezmeme ty světlý a ještě se vrátím asi pro ty hnědý. Tak. A víte co, ještě si koupím tyhle, ale to už je fakt naposledy, už to přeháním zase. Ježiši Kriste, podívejte se na to. Já jsem měla reálně všeho všudy 4 nebo 5 účesů a... Šílený. Šílený, opravdu je to neskutečný. Tak jo, z dnešní nakupovačky by to bylo všechno. Doufám, že jste si ji užili, tak jako já. Radši ani nechci vidět, kolik jsem utratila, protože toho bylo strašně moc. Mám celkem 3hodinový záznam teď už a jsem strašně zvědavá, jak to se stříhám. Takže bude to sranda. Doufám, že tím, jak jsem vlastně proluftovala všechny salony, tak jste třeba našli nějaké vaše vysněné účesy a můžete si pro ně jít, protože často se mě ptáte, kde jsem koupila ty copánky, které jsem přidávala na Instagram, takže teď vlastně na tomto videu byly všechny účesy vidět. Já se s vámi dneska loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí. Příště se uvidíme už u té duhové nakupovačky, už doufám, protože už mi chybí asi jenom 3 dny k tomu, aby jsem udělala tokeny na to. Takže pak už se uvidíme. Nevím přesně, kdy to bude, protože v pátek už bych na ně měla mít, na ty všechny věcičky za ty tokeny, ale nevím, jak dlouho budu v práci.
O víkendu to úplně nevidím, protože to tady je den, koho toho se nezbavím. Pondělí a úterý jsem docela dost v práci zase, takže no, bude to sranda. Nevím, jestli to už nekončí tuhle tu středu, člověče, musím se podívat. Takže, ale určitě si na ní nějaký den čas najdu, i kdyby nevím co, protože nemám nic nakoupeno, nemám nic a chci to samozřejmě. Takže určitě, i kdybych měla z práce padnout na hubu, tak to tady usnout na klávesnici, tak vám to natočím. Tak jo, já se s váma dneska loučím, pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když zanecháte like, budu ráda, když zanecháte nějaký komentář, protože prostě YouTube algoritmus, takže můžete napsat třeba, co jste měli dneska k obědu, nebo jak se máte. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám mé videjka, tak určitě budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Pokořili jsme krásných 6 tisíc, moc krát vám za to děkuju. A budu ráda, když pokoříme další 4 tisíce, samozřejmě. Takže mějte se krásně, děkuju všem, ahoj!